Zdarec lidí, mé jméno je Flight a vítám vás u naší nové série videí spolu s Michaelem z Minecraft Multiplayer Hardcoreu, se nějak pořád vždycky se přeřeknu. A Michael právě vylezl z díry a podařilo se mi najít borecký sít, kde je vlastně tady ta pevnost a tam je hnedka vesnice. Tak Michael, půjdeme se podívat tady do té pevnosti. Já tady honím ocelota. Aha, tak já se jdu podívat tady dolů. A tam se musíš prokopat s krumpáčem až. Vlastně jo. Tak nejdřív se půjdeme podívat do té vesnice. Ne tak. Bude dřív. Já bych radši moc nesprintoval, ať neumřeme, ale tak. Kovárna je můj. A tady jde ocelot. Jo, to je ten, který jsem naháněl. 9 diamantů. Cože? Děláš si prdě. Jako fakt? Jo, 9 diamantů. Ještě něco? Jo, 2 iron chestplatey. Hoď mi všechno, co tam bylo. Stočorka. Jo, aha, iron chestplate, tak ten si nech. Jeden. Wow, tak to je mazec. Tak rovnou udělej 2 diakrumpáče. Já bych udělal jeden diakrumpáč jenom, ale... To prodává tady ten vždycky prodává něco dobrý. 3 glowstone. Na prti teda. Jsem chtěl říct. Ale hele, tady jsou víty. Si udělám jídlo. Jo, no aspoň jeden chleba. Si udělej diakrump, jinak natěžit nějaký kobl. A takže zatím paráda, ale počkej, tak tady se aspoň aj zabydlíme. Co prodáváš? Jo, ty 3 glowstony. Je tady někde crafting table? Jo, tady. Tady. Je v tom domě. Ty dveře jsou tam akorát napřed. No, ale nech je tam. Jo, hele, tady jsou knížky. Knížky se nám potom budou hodit na tu enchanting room. Že všechny vlastně sebereme tady z těch ostatních baráků. Teď jsem prodával drbotky. A potřebujeme aspoň nějaký dřevo. Takže já jdu hnedka natěžit už nějaký strom a jdu se podívat, co je tady v tom dolním. A já mám mrkvičky. To by byl mazec, kdyby tady aj bylo nějaký úplně luxusní drop tady v té pyramidě. Ještě jsou sami velký stromy. Třeba další diamanty, že? Proč ne? Pony nám nějaký rozmazlínko, ne? Pšťol diamantíky. Proč ne tak 9 diamantů do začátku? Však to bylo jenom díky tomu, že jsem tam šel já. Už těžím tady ten jungle strom. Naštěstí to není ten velký, takže to tady nebudu těžit 4 roky. Já chci těžit 4 roky. Jo? Tak běž, utíkej. Ale já nechci. Samé. Ještě jedno dřevo a bude strom vytěžen a právě je strom vytěžen a já si udělám další crafting table jen tak ze srandy. Crafting table. Tak já bych z těch diamantů udělal 3 diamond hue, ne? Já, to bude nejlepší. Tak udělám, chceš taky diamond pickaxe? Ne, chci diamondu hue. Ne, že bychom udělali diamond pickaxe a to už by vyšlo ale jenom na jeden meč. Nebylo by lepší jakože 2 diamond meče? Ne, tak ty, udělej 2 diamond krumpáče a zbytek nech na enchanting table. OK. Ještě zbyly 3 diamondy. A já už se jdu teda podívat tam. 1 diamant. Ty ses tam šel, ježiš, teď já jsem tam chtěl jít podívat, ty. Já se podívám, co tam je, já nechám tě překvapit. Ne, skeleton! Oh! Skeleton, Michael, pojď tam! Jo, tak to je ochu. V každé čestce je aspoň, v jedné není 1 diamant, aspoň. Myslíš, že ho ubiju rukou, skeletona? V jedné čestce jsou 2 diamanty, v druhé čestce jsou 3 diamanty a v třetí čestce nejsou diamanty. A tady je další diamant. Tak já ti to tady nechám. Ničím pressure plate radši. Se bojím, vzdám se. A ty mě pojď vytáhnout vodce. Ty jsi semka prokopal rukou? Jsem strašně zvědav. Jsi takový masturbátor, ty vole. Ok, takže diamond, iron, kosti, rotten flashe. Další diamond, iron, rotten flash, gold. Emeraldy, diamond, bone, rotten flash. Iron, rotten flash, bone, gold a iron. Chceš nějaký rotten flashe? No, já mám mrkvé brambory a
Seno. A teď mě nějak dostaň nahoru. Ber to. Od každého druhu. Počkej, jak tady, tak to. Takže já teď dělám schody. Profesionální. Parkour. Tady No, bude. tak já jsem chtěl vykopat ty schody, ale tak. Tak. Máš nějaký? Ještě? Jo. Já jsem je tam hodil. Jo, dík. To bude zas takhle. Takže máme ještě 9 diamantů. Počkej, já jsem tě rovnou mohl hodit ten krumpáč, co tady mám pro tebe. Jau. Jau. Sakra. Doufat, že se zem dostanu, no a tady už se nedostanu. Hodíš mě dolů ten krumpáč. Dík. Co s ním hážeš o zem? Já vykopu aspoň ty TNTčka. Dobrý. Jsem ti dal ten opotřebovaný. Rebel. Super, takže myslím, že začátek by mohl být lepší, ale No, tak jako. dá se. Hele, tady máme i vlnu vlastně, můžeme vzít oranžovou vlnu z toho na postel. Jo. Máme ji nabrat. Jo. A na to teda, že tady jsou jako vesnice a tady ta uchylovina, tak jsem čekal, že budeme mít lepší drop. Jo, no, bylo to takový divný. Zabydlíme v jednom tady těch barák... Se zabydlíme tady v jednom tady z těch baráků, ne? Nebo... No tak můžeme tady postavit pár čestek. Tak se můžeme přestěhovat. Šup. Zjistíme, že tady je další kovárna, ne? Ne, to jsem si kontroloval, ale byla tam, ale ne teď tady vedle plánina, je tam bude normální vesnice už. Nebylo špatně. Počkej, já tady propojím 2 baráky. Jsem propojil 2 baráky. Jo. Úplně takový to extreme home makeover, nebo co to takový to, jak tam nějaká ta rodina má problémy a oni jim postaví celý dům, nebo se rekonstruujou. Jo. Postavíš tady někde nějakou truhlu a dáš tam aspoň dřevo nebo něco. No, můžeme to zkusit. Jo, si koupím ledrbotky. Jasný, za ty emeraldy, že? Tak násy. To je hardcore, takže oni tady bořijou, že? Dveře zombíci. Jo. A už je noc, tak dej mi to dřevo. Bych to tady nějak udělal prostornější. Tady to bych No zničil. tak hlavně teď pojď se vyspat. To Vyspat, nebo co jsi to říkal? Vyspat. Ježíši, to jsem ve zdi. Já taky. No a důležitý, že spím. Já zase nevím, jak dlouho natáčíme, tak ale na to, že jsme teda v prvním díle našli kolik? No, tu postel jsem tady dal 14. chytře. 14 dia. Tak, jakože máme dobrý start, podle mě. Mohl být lepší, ale tak nevadí. Mám zničit už tady ty bookshelfy. Jo. To už tak za chvilku si už, vlastně my si můžeme skoro hnedka už udělat enchanting table. Když tak vezmeš, teďka potřebujeme akorát Já půjdu dělat doly a půjdu najít obsidian. Tak budeme stavět nějaký dům, nebo asi jo, že? Jo. Nebo... Ale tak jakože tady udělám prostě jenom cestu dolů. Všechno kopu krumpáčem, písek zabijím creepery krumpáčem. No, daj si bacha, tě nezabijou, je to hardcore, jo? A neboj, co pak mě někde zabili. No, vy o tom možná nevíte, ale tento hardcore natáčíme už po druhé, protože já jsem tak říkal, ne? Ne, já umřu, já umírám, ne! A pak jsem nakonec přežil a Michael umřel. Na mě šlo hrozně moc zombíků, co neplatí. Protože jsi šel první den hnedka pryč. No tak to je důležitý, já mám iron, chápeš to? Mám diamanty, ale ne... No já mám dia, ty jsi vzal. No tak já to natáčím, já to musím mít už. Jo. Mám to dát do truhly.
Hlavně dej do čestky, kdybys náhodou umřel. Ano, kdyby náhodou umřel. Mohli bychom to, kdyby jeden z nás umřel, tak bychom to mohli přenést jakože na single player let's play. Mhm. No, jakože multiplayerový single player. Tak pokud bychom tady měli hodně dobře rozehrátý, tak klidně. Je tady těch vesničanů strašně moc. Pojďme upravit ten barák, vypadá hezky. To je... Tady přehodím tu tvoji postel, dáme ji k sobě. Víš, že se v noci počuráváš. Myslíš sebe? To říkáš jako tomu tvýmu charakteru, jo? Mhm. Jsem na slepičce. Vždycky tam pustí Bobka přímo na polštáře. Ano, ten můj šmoula tam dělá takový modrý kopečky. Já se ti dám všechno dřevo, takže kdybych náhodou umřel, tak se tam nezůstane v čestce. Já si udělám asi tu, mám si udělat diamond tu, sekirku. Udělej Diamond Hue. No super, já si ani nemůžu udělat žádný nástroj, protože nemám dřevo. To se mi ale ještě nikdy nepovedlo. Prostě 9 diamantů v jedné čestce. Jo no. To je tím, že jsem to zakládal já. No ale taky já jsem to našel, takže. Ale ne, ty jsi to nenašel, já jsem to viděl první, ale prostě. Ale já jsem to našel. Jinak, kdybyste chtěli tak ten seed, tak já vám ho dám asi do komentářů. Do popisku videa. Napiš lomeno seed. Lomeno seed. Mhm. No. Tak si to můžete stopnout, ale já to stejně asi napíšu ještě do komentářů. Do popisku? Nebo do komentářů? Popisku. Do popisku. No, If you know what I mean. Kiminy. Jaký kiminy. Hej, to není možný, já jsem teprve na 22. Jsem se teďka nedávno koukal na Jana Zelenku a měl tam video, jak být správný gay. Na to se musím podívat. Jako musíš správně mlaskat a vyslovovat. Počkej, jak on to tam říkal, to vyslovování těch slov. Jako hošánek. Musíš si koupit krumpášky. Nakutat nějaký dřívíško. Sakra, proč jsem udělal screenshot? Já nevím. O, já jdu kopat branch mining a přitom budu hledat lávu. Zeptej se sám sebe, proč jsi udělal screenshot? Stálo ti to opravdu za to? Protože jsem chtěl vypnout F3. A omylem se zmáčkl F2. Co je F3? F3 je ukazatel takových těch kravin. Si to vůbec nepamatuju. Minecraft. To chtělo by to nějakou jeskyni spíš. Jo no, tak to je zase blbý, že tady není žádná jeskyň. Nikdy nechodí hledat hlavně jeskyně v džungli. Nejmíň. Nikdy žádnou nemůžu najít, protože tam všude to listí. A ještě by v džungli mohl být takový ten, víš co? Jo no, ale tam jsem ještě diamant nenašel nikdy. Tam jsou vždycky jenom kosti. Já jsem tam nikdy nenašel vlastně nic dobrýho. Já nevím, jak se k tomu vystavit. Cože se ti? A? No. Že nevím, jak to tady to vytěží, tady ten strom. On je strašně vysoká, mi se tam nechcou stavět bloky. Já potom vytěžím jeden jungle stroma. No to se mi právě teďka nechtělo. To je nejlepší, že máš potom stack a půl dřeva na hodně dlouho na kraftění. A tady je další skeleton. Už jsem s jedním fightoval, tak rychle zdrhal. Kolik mám uploadu? 8%. Oh. Co uploaduješ? Ten let's play. No tak jako... Čekáš, že budeš uploadovat vlog, že? Tak já si půjdu sklidit to, co je vyrostlý. Hej tyjo, já ty TNTčka si použiju na to, abych našel tu lávu. Cer na to.
Však kdyby slyšel bouchnutí, tak to jsem byl já. Mám udělat sklad, nebo tady se nemá... Rychle zdroj. Dobrý. Mám udělat sklad, Michaela, nebo se tady nebudem nějak zabydlovat moc? Můžu udělat jakože jenom pár, třeba ze 2 dvojčestky, jo. No, tak jako akorát jsem vykraftil 2, že jo. No, potom se někdy přemístím. Já tady moc nechci bydlet v té vesnici, tam bydlí každý vždycky. On je takový hodně jednoduchý. I když vlastně to furt přitahuje monstra. Tak ty něco postavíš se svým naskillovaným skillem. Tak určitě. Já si postavím wooden hue. On nám stal na crafting table ten vesničan. To je para. Mano. Time to farm. Mně se nechce těžit to uhlí, to je strašně pomalý. Ty nemáš dia? Mám, ale i tak je to pomalý. Ale prosím tě. No, prosím tě. Ale prosím tě, ale vykupka je smakový. Nebych mě prodává. Máme ve škole takového borca, který strašně smrtí, všichni si z něj dělá srandu a neumí snad ani mluvit, vždycky úplně. Ale prosím tě. Nebych mě prodává. To si z něj udělali srandu, že kamoš mu řekl, jakože on se jmenuje Petr, tak Petře, jsem slyšel, že jsi alergický na vodu a on. Ale prosím tě, já smrdím. Tedy vytěžím všechno, nebo ne vytěžím, oboutmíluju všechno, co je to. Co je mílovatel, co si, prostě. Na všechno, na co můžu dát bone meal, dám bone meal. Našel jsem lávu, není možný. Jsem čekal, že dia. To taky. Co tady je? Fakt? Ne. Škoda. Je iron. A teda mohlo by tady být ještě víc polí. A víc dia. A víc dia, no. Takže já tady nehraju jako kvůli tomu, aby mě hnedka na začátek padlo 14 dia. Jo, no. Co si říká Minecraft. Zámo, co budeme dělat. Jo, no. Akorát ty bone mealy vyšly na celý pole. Nebo jakože na všechny ty. Jsem tady vypít železo, udělat kyblík, najít vodu. Nebo skočit pro vodu. Ne, tak tady vzadu je asi ještě jedno pole. Vole. Jo, je tady ještě jedno pole. Já to vytěžím celý, i když to není vyrostlý něco. Spíš nic nebylo vyrostlý, ale tak. Už mám 5,5 levelu. Já mám ani ne půlku levelu. Like Ptroc. Ne, gravel. Ježiši. Hej tyjo, teď kdybych potkal nějakýho creepera, tak mám u sebe jenom krumpáč, hromadu cobblestoneu, 8 TNT, 7 beatů, 8 mrkví a 8 brambor. Tak se na to když tak vykašli, nebo nechoď moc daleko ještě. Tak já potřebuju najít vodu. Myslíš lávu, ne? Spíš. Ne, vodu, lávu už mám. Ale Michael, už se vrať, ona začíná být noc, já se nechci, vole, tam. Tak já se odpojím a si můžu líst. Tak počkej, já tady mám. Ještě ne. Já tady mám gold ještě. A prosím tě, vole. Ale. To bude náš nový pozdrav. Ale prosím tě. Ale prosím tě. Už nejdu dalšího let's play, vole. Ale prosím tě. Můžeme natočit jeden retardovaný let's play. Ne, že by to nebyly všechny, ale víš co. To radši. Lidi budou rozumět každý druhý slovo. Každý 6. No, Michael, ospoj se, když tak. A teď se napoj. On tady ničí dveře. Tak ho zabij. Nevím kde, ale někde. Tak ho zabij.
tam vidím zelený šeredný monstrum. Jo, on u toho rozbil úplně na pár rán ty dveře a zabil vesničana. Nebo chce zabít vesničana. A má dveře v ruce. On mi dal 3 srdíčka jednou ranu. Ne, tady je vesničanský zomboň. Jako bych ti to neříkal. Jsou silní. A představ si, že na tebe jde 5. Ty jsi umřel. Doufám, že ne. Já se omlouvám, nějak mi vypadl mikrofon. Ale ne, neumřel jsem. Mám půlku srdíček. Dobrý. To je dost ještě, tak lidi fightit. Nějaký ten redstone na ty automatický farm. To už budu mít 6 levelů. Hej, ale my bychom to už ani mohli ukončit. Co myslíš? Takový začátek. Nevím, ale už kopu... Už mám skoro plný inventář cobblestone a ještě jsem nenarazil na vodu, nebo nějakou jeskyni a nějaký diamanty. Tak já to tady zasadím, sklidím tady ty pola, mohli bychom to podle mě ukončit. OK. Při nejhorší mi bez tebe. Se portnu. Stanu se nahoru vylízat. Neportneš se. On si z vás dělá srandu. Já bych se v životě neportl. Já bych ti to nedovolil, možná protože nemáš ani OPčko. Ani já nemám OPčko. Ukaž. Jak jsi to udělal? Nevím, zkusil jsem, jestli jsem OP. Já jsem OP? Jsem OP. Teď jsem doopnul nás oba dva. Ale tak já to tady sklidním tady tu farmičku. Farmičku. To je nějaký potato. A já... Potato je brambola, ty? Brambola... No prosím tě. Já nevím, jak je teda potato, jakože v českém Minecraftu. Tam jsou Počkat, to si musím přenastavit, ježiši, spawneme tady Survival Games. Čeština. Brambor. Brambor. Já jsem čekal, že to bude třeba lilek. Jo, no. Počkat, jak se jmenuje pšenice. Rudit. Železná ruda. Uhlí, ty vole. Křemen. Rudit to je ten redstone, ne? Mhm. Dřevo z jungle stromu, sekvojová prkna. Sekvojová prkna. Mhm. No, sekvoj teda, nevím, jestli by sekvoj měla být v džungli, ale sekvoj to jsou taky ty strašně vysoký stromy, ne? Vyhlazený pískovec. Písek. Pískovec. Pískovcové schody. Zlatá ruda. Hej, tak Michael, ukončíme to, ne? OK, počkat. Nebo Přinesem zpátky angličtinu, to je fuj. No, jsem měl lak a já tady mám takový závěrečný, takže za tento díl jsme našli 14 diamantů, teď máme 9 a 2 diamond klumpáče, máme tady 4 iron ingoty, nějaký blbosti, 42 knížek, 3 emeraldy, pár rotten flashů, nějaký dřevo, mrkve, vít, všechno vlastně potřebné, co potřebujeme do dalších let's playů. A zatím full srdíčka a hunger bary. Já ne. Já jo. Jsem dožrat bramboru. A já bych to teda ukončil, takže já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte nějakou připomínku, tak napište do komentářů. Pokud bych zapomněl na seed, tak mi to taky napište do komentářů, já ho tam určitě přidám. A nebo si to vlastně můžete stopnout předtím, jak to bylo, jak jsem toto. No. A já mám další lávu. Já vám to napíšu ještě jednou. Aha, tak nemůžu napsat lomeno seed, protože nejsem OPčko. Tak vidíte, tady v chatu je seed minus, já to nebudu říkat minus, nebo taky dobře, minus 6, 7, 1, 2, 5, 8, 0, 3, 9. Teď si to klidně stopněte. Já vám to nebudu stopovat, já vám to nemůžu stopnout. Nebo při renderu to tam napiš prostě. No a takže já se s váma loučím. Michael nejspíš taky. Jo, já se taky loučím, prosím tě. Já jsem byl v lávě. Mně se to laglo. Já jsem položil blok, už jsem stál v lávě. A najednou jsem z té lávy vyhopsal a přestal jsem hořet a nic mě to neubral. Dobrý. Znovu bych už to netočil.
A takže už po třetí já se s váma loučím. Já taky. Toto bychom mohli konečně vydávat někdy pravidelně a tak, jak si řekneme, protože to není zas taková nuda. A zdarec.